roce 1914 začala první světová válka. Pst, buďte ticho! Slyšíte? Co je? Někdo hraje. Kdo? No, to je toho. Ale tam, před zákopy. Na mou duši. Čeští vojáci tenkrát narukovali na straně Rakouska-Uherska, které je buď posílalo na obávanou italskou frontu, nebo na žádoucí ruskou frontu. Tak vás u nás vítám. Má úcta, pane poddůstojníku. A jak se jmenujete? Josef Sameš, student konzervatoře. A vy půjdete s námi? Já ještě nevím. Mama, dítětko, dítě! Muže mojemu upíli! Jo, mě! Děka rovky zabrali! Normálně jste nám domy kričali, dovolte děti! Strnace hned odebeře k mostu jako posila. Rozkaz! A že půjde po trati. Rozkaz! Kalaš zůstane jako záloha. Rozkaz! Hele, všichni jsme na jednom provaze a myslím, že tam někdo zůstane. Ale to mě může trefit šlak, když se o tom mluví dopředu. O tom se nemluví. Ale já jsem tady taky. Je raněn do prsou. Asi umírá. A tady píší o nás. Jsme našim doma jako nějací noví blaničtí rytíři. Ale přečtěte si dole. Tady je vyprávění o prvních dnech svobody. Jak všichni lidé chodili šťastně a radostně po ulicích. Druh druhu tiskl ruku. Všichni se veselili. Přeletl jsem jenom názvy, tak mě to dojalo. Chápete, pánové? Konečně je svoboda. Konečně. Ale my jsme tady. Tak proč tady nejedete? Nejsou lodi. Lodi? A na co vám třeba lodi? Tak vidíš. Rozčiluješ se a ani nevíš, že z Vladivostoku musíme obeplout ještě půl světa, abychom se dostali do Evropy a domů. Moře ve vagónech nepřejedeš. Zatím jsme uvízli tady, aby nám jednou přepadnete nádraží, jindy rozeberete koleje, po třetí vyhodíte nějaký most do povětří a my na tom nádraží bydlíme a potom mostě máme jednou odjet. Tak si musíme chránit celé životy a cestu domů. Koně! Co? Tam, v kulně, všechny koně, pod řezavým šlachem. Co to povídáš, kdo? No, asi ten Baťuška. Všem koním podřezal šlachy na zadních nohách. To není možné. Pojďte, chlapi. Pomoc čekáš, víš? Nikdo vám nepřijde na pomoc. Paní Májetě, nikdo! Když tu byl tajožní, řekl něco jako, když se kácí les, že létají třísky. No a teď se kácí les. A my jsme se jim hloupě připlte do cesty. A třísky létají. Dej si jim pokoj, sakra. Co jsem řekl? Buď rád, že je chvíli klid. Řídil jsem. Matýko! Co se stalo? Bratři žetaři, ranili tě? Jak zlepe, Matýko? Kam je raněn? Co jste všichni děláte? Jste blázni, jděte zpátky na svá místa! Že sajmo. Zbyl jsem tu docela sám. Tak Kalaši, a tím naposled otrne. Počkej na moji ránu. Připrav se.